Na toho horníka je těžko, asi. Já tě dostanu do Ávie, Super Constellationy Air Indie. Až přes křídlo šlehaly takhle plameny. Rádi jsme padák házeli třeba v Moskvě ze sportu. Říkal kapitán, hele, hodíme ho při 260, ale asi ho utrhneme. Tak bum, padák se utrhnul, trojka vysadila. Kapitán řekl, praporuj, pokračujeme. Bum, tak jsem vypraporoval. Dobře, my tam poletíme, ale 500 dolarů pro každýho. Oni nám dali každému 500 dolarů. Granáty do minometu. To si nic nedělej. To nemá rozbušky. Vy jste neviděli ten jeep s tou červenou vlajkou? Byl hlášen raketový útok z Kady. Tady by bouchlo. Tak už jsem to tady nevyprávil, jo. Dnešním hostem leteckého podcastu je Jan Fíla, který se na pražském letišti staral o Super Constellationy. Později létal jako palubní mechanik na letadlech od IL-14 až po IL-62 a kariéru ukončil na oddělení leteckých předpisů. Díky, že jsi dorazil. Děkuji. Když se podíváš na svoji celou kariéru a přidáš do toho i všechny ostatní věci, co pro tebe bylo nejzajímavější? Já bych řekl, že jsem si to zvolil dobře, že mě bavilo už jako bavilo učení v Ávii, když jsem se učil jako, řekl bych, letecký mechanik, ale správně to bylo zámečník, přesně řečeno zámečník 1211 pro výrobu a montáž průmyslových výrobků. A mezi těmi průmyslovými výrobky se samozřejmě myslí i letadla. Když jsme dělali ještě na Štrumovikách, na IL-10kách, jako různé práce, dělali jsme tam, já jsem dělal třeba zvedáky na pumy, jsme montovali. Zvedáky na pumy, přímo no, na bomby. Anýtovali jsme upínací pásy na nádrže. Tak to jsme dělali jako učedníci. No a pak jsem dělal nářaďovně, tam už byly odbornější práce. Tam jsme dělali šablonu křídla, měrky, takový na C11. Potom jsem dělal na, vyřezával jsem trupové přepážky, měrky trupových přepážek na IL-14. Takže to byl takový nějaký tvůj první kontakt s my říkáme IL-14, ono to bylo jako Avia, že jo? To bylo jako Avia, no. Ale ještě my jsme si volali, já ti do toho teďko skočím, a my jsme si volali a ty jsi mi říkal, že jsi původně měl být horníkem, že tě vydají na horníka. To mě taky zajímalo, že to je docela velký skok. To byla hrozná sranda tohleto, když to takhle řeknu. Otec dělal v hornictví. On byl původně úředník hospodářské záložny, ale měl mizerný plat. Tak jak byl nábor dělníků, teda úřednictva do průmyslu, jestli si vzpomínáš. Já úplně nespomínám, těžko, ale jistě bylo ale to tak. Je jako možné, že naši posluchači budou no, ještě vidět. Tak on udělal to, využil příležitosti a šel do příbramských rudných dolů a dělal jako horník, byl jako lamač a potom jako střelmistr. A takže já jsem k tomu měl docela blízko, ale to mě lákalo spíš jako, já jsem přičuchnul k letectví, už jako kluk pamatuju ty bombardovací svazy, jak lítali, ten temný zvuk těch motorů, a ten staniol z nich, jak se sypal po polích, jsme ho sbírali do svazků, kdo uděl, to nazbírá větší svazek, jak sypali to na rušení proti radarům. Že? A pak ke konci války ty kotláři. Těch jsme se všichni strašně báli, protože dělali ty nálety, že jo? Občas jsme slyšeli střelbu, ale bylo to úžasný. Pak jsem později jsem zjistil, že to byla ta vlastně ta osmá letecká armáda tady a z Itálie, že to byly ty stíhači a že to ty typy, že byly Thunderbolty a Mustangy. A to bylo úžasné a udělalo to na mě hluboký dojem. No a tak potom, když jsem měl první příležitost, tak jsem začal dělat modílky letadel. To o těžišti jsem nic nevěděl, ale neměl jsem žádný znalosti, ale udělal jsem. A když se mi ten první modílek vzene s houpavým letem, letěl pár těch desítek vteřin, tak jsem byl ještě s tím bez sebe, no a už mě to nepustilo. No a tak jsem pokračoval v těch modílkách a došlo to k tomu, že přišel k nám
Bydlel jsem blízko školy, měl jsem dobrý prospěch. Obávaný školní inspektor s ředitelem školy a ještě z učitelského sboru někdo a měli sebou manekýna horníka. Učedník, který měl tu parádní hornickou uniformu a chtěli nám tam začít něco vyprávět, ale ten pan inspektor, teda soudruh inspektor, viděl, že také na stole, že lepím letadlo. Ty děláš modýlky a máš nějaký hotový? Já jsem říkal, no jistě. No a můžeme jít to pouštět? Jsem říkal, no jistě. Běžte pryč. Všechny vyhnal, ty byli úplně, ty nevěděli, co se děje. A nebál ses? A já jsem šel, ne. A my jsme šli na nejbližší svah taklen a docela úspěšně jsme tam s inspektorem házali z kopce letadýlka. No. On byl nadšený jako modelář a říkal, hele, ale na toho horníka je tě škoda asi. Já tě dostanu do Avie. No a tím to začalo. Dostal mě teda do Avie. No, tam jsem se vyučil a brácha mi zase říká, hele, nebuď hloupej, máš příležitost udělat si průmyslovku. Tak jsem ho poslech a udělal jsem si hlubětinskou průmyslovku, která byla zaměřena na letectví. Ona to byla strojní, ale s leteckým zaměřením. No a když jsem končil, tak jsem měl slušný prospěch, dokonce vyznamenání. A chodilo se do zaměstnání tenkrát na umístěnky. Tak jsem dostal umístěnku k ČSA. No a tam jsem nastoupil, tak mi, jak se říká, podali mi ruku, hele, běž, půjdeš do technické dokumentace. Na letišti v Ačku hangáru k panu Kochovi, bývalý polní pilot, to jsem věděl, taky zajímavý. No a to se mi líbilo, ty hangáry byly tenkrát nabitý Dakotama a lítali Dakoty a my jsme dělali tou lískovou, protože počítače nebyly v té době, tou lískovou metodou jsme vlastně zadávali požadavky na revize těch letadel a kontrolovala se vlastně ta údržba tam. No a tam mám mezi tím zajímavou příhodu. Ty jsi tady vybral jednu takovou nějakou fotku, to byla tohle, že? Touhle fotkou. Tenkrát byl na letišti přísný zákaz fotografování. Ale já jsem vylez na střechu Ačka hangáru, protože se mi tohleto líbilo, tak jsem si tam tuhletu fotku cvaknul. Myslím, že je to fotka historická, protože když jsem potom krátce na to odešel na vojnu a vrátil jsem se, tak už tam nebyla ani jedna Dakota. Ještě jsem dělal jako mechanik na posledních 5 Dakotách, které tam stály jako vraky vykuchaný a uschopňovali jsme je k přeletu do Alžíru. Někdo je koupil asi Francouzi, nebo oni v Alžíru mají krásný dílny letecký, jako tam do generálek šly ty mašiny. Ale ty byly tak v zoufalém stavu, že podle mě všichni ty piloti by měli dostat státní vyznamenání, co to přelítali a zasloužili bys to za ten přelet. No a to bylo můj kontakt s těma Dakotama. A vzpomen. No, a ještě tadyhle s tím ucením. No jasně, no. Neměl jsi problém s tím? Měl jsem měchovej foťák značky Certix, 25x50 vteřiny, formát 6x4,5. No a tak jsem fotil, vylez jsem na plochu a fotil jsem úžasný aero AN2 a na ní Deutsche Lufthansa. Uh-huh. Já si říkám, to je krásný, to je rarita celkem, že jo? Deutsche Lufthansa na dvojce, na Andule. Jenže tam byl, uviděl mě strážnej, si pamatuju, on to byl velitel závodní stráže, nějaký soudruh, Zahrádka se jmenoval. Jestli to vím, že je tam přísný zákaz fotografování, odtáhli mě na tu vrátnici, tam na mě strašně řvali, vyndali mě film, že jo?
No ale tím to skončilo a nic vlastně se nedělo. Já už potom byl opatrný. Já jsem si ten foťák dával do... Po vojně, když jsem fotil, tak jsem si ho dával do bedny s nářadím a tam to nikdo neviděl. To byl zaklapovací ten měchán, že jo. No, tak jsem šel. Šel jsem na vojnu, tam jsem byl... No hele, ještě než vlítnem na tu vojnu, vzpomeneš si, jaký to byly třeba léta, kdy ses dostal na to pražské letiště, na Ruzyňské? No, já jsem skončil školu 58. To bylo v roce 58. Řekl bych září, v říjnu někdy jsem nastupoval na vojnu, někdy měsíc. Takže tahle fotografie z roku 58. To už je včera. No, včera, no. To bude za tady byl aeroklub, tady měl. Moravy. Moravy, no. Vidím. Odsaď taky tady. Legendární. Tady ještě řeknu zajímavost. To nikdo nikdy neřekl. A někde tady v tom prostoru. Po vojně. Tady byl taková ohrádka, tam skladovalo, zboží se skladovalo pod širým nebem. Nebyl žádný hangár na přepravu zboží. Mm-hmm. A tam byla ohrádka a v té byly složený valchy na prádlo, ještě protože pračky nějak to ještě moc nebylo, a pneumatiky do traktorů. A protože se plnil nejenom počty cestujících, ale počítali se i tunokilometry, tak tunokilometry se doplňovaly tím, že se dokládaly ty 14 valchama na prádlo a pneumatikama do traktoru. A to bylo jako kvůli tomu, by byly jako lepší výsledky, nebo? No, tunokilometry se plnily, no, ještě do připravený náklad, zboží. Takže se vozily pneumatiky, no, se matal. No, takovýhle ty. Nevím přesně jako osudy další, jako já vím jenom tohleto, že říkali, no jo, tohleto je na tunokilometry. Letos pražské letiště už oslavilo 85 let od vzniku a ty pamatuješ vlastně tu dobu, kdy stálo jenom to staré letiště, jak my dneska říkáme. A já tady právě vidím i jednu fotku. Jaký to tehdy bylo letiště, když jsi tam přišel, protože... Tohle to už je z roku, když jsem se vrátil z vojny, tohle to je jasný, tohleto. Ale když se budeme bavit čistě jako o tom, o letišti, tak třeba o té infrastruktuře, o tom, jestli bylo příjemný pro práci, příjemný pro piloty, jestli tam bylo třeba dobrý zázemí, ať už pro aerolinku, z tvýho pohledu tehdy. Ono odpovídalo svý době. Jako co se týče údržby těch 14, podle mě to bylo plně vyhovující a bylo to na velice dobré úrovni. Ta údržba třeba, kterou dobře znám, to bylo, já jsem dělal na takzvaném denním ošetření. To mělo hlavní základnu v hangáru, stály tam tři hangáry vedle sebe. To bylo v hangáru A. Východní křídlo bylo na revize a případně i takhle tam se tam zatáhl ten Super Constellation. Ta druhá hala, tam se dělaly běžní revize. Pak byl hangár B, kde byl jeřáb, tam se vyměňovaly těžké součástky, vrtule, motory se tam měnily. A v Bčku další část byl takzvaný kočí, se to jmenuje podle typického vedoucího. U kočího se dělaly velké revize IL-14. No a pak bylo Cčko a tam byla, tomu se říkalo čápárna, protože tam se dělaly opravy těch Fiesler 156 čápů. Aha. A potom brigadíry. Jasně. Brigadíry. Také to tam fungovalo, také tam bylo rozdělení a fungovalo to dobře. Oni to tam, to jsem se dověděl až později, vlastně oni to tam zavedli, tenhle ten drill, který tam fungoval, už byl zavedený za války. Dokonce jsem se pak dověděl, ty šatny, jak máme, co jsme měli v tom Ačku, že tam vlastně byli stíhací piloti za války. To jsem nevěděl, jestli tam byl. Jasně. No a co se týče té hlavní budovy, ta byla vlastně, to víme všichni, že to bylo nejmodernější letiště v době založení, že to dostalo nějakou cenu mezinárodní. V Paříži, jasně, Paříži, dostalo, no, ano. A ta budova vlastně stojí do dneška tak, jak původně no byla. A paráda byla, že tady vlastně předtím byl vyhlídková plošina
a ta byla oddělená od plochy jenom nedokonalým zábradlím, který, takže vlastně tam byl, když přiletělo nějaké letadlo, nějaký zvláštní, tak tam byl volný pohyb a dost normálně se lidi nahrnuli kolem něj a prohlíželi si ho. A chodili lidi často a hodně, jako jestli v rámci počtu? No tak jako to se vždycky vědělo třeba, když přiletělo něco, když přiletěla poprvé Air India s tou 707, tak taky to letiště bylo zaplavené tam lidma, normálně zaměstnancema a i civilové mezi tím. To bylo tenkrát úplně jiný. No. To se přeneslo i do dneška. A já tady ještě koukám. Vzadu jsou nějaké budovy, které vlastně dnes už tam dávno nejsou a místo toho je terminál pro soukromé, pro odbavení soukromých letadel. Tohle to byl takzvaný dřevák, který byla, to byla zahraniční výpravna. Tam odsaď se odbavovaly zahraniční lety. Tady to bylo, tady vepředu to bylo Tuzemsko. Aha. Tady byla vepředu byla hala, tak jako ta odletová, a vedle byla francouzská restaurace a zatím byla ještě jedna restaurace Chudobka, to bylo tam chodili zaměstnanci, jak se říká. Chudobka. To se říká Chudobka, no. A tohle byl jako terminál pro mezinárodní lety, jo? Terminál pro mezinárodní lety, ano. No a tady byla ta 0422 dráha. To bylo dost nešikovný, protože když tady startovala 104, tady z té 04, taky to mám někde tady na fotce, tak to bylo hrozný, protože ten hluk, v tom okolí dráhy praskaly okenní tabulky. Až takhle to bylo hrozný, jo? Až takhle hrozný, no. V těsném okolí dráhy. Hmm. A když to, tady byly obydlený baráky, tak jsem mluvil s nima a říkali, to bylo, tam se nedalo žít jako v té době. To asi je mi jasný. Dneska ta dráha 0422 slouží jako místo pro parkování letadel. Na parkování letadel. Ona nebyla ani moc dlouhá, ta 0422. Ta byla kratší, nevím přesně rozměry, nevím, jako to bych. A třeba 104 potřebovala hodně dlouhou dráhu. No to bylo, když zabrousíme na tu 104. Ona 104, ona měla nevýhodu v tom, měla šípové křídlo se záporným vzepětím. No ale to záporné vzepětí způsobilo to, že musela mít vysoké podvozky a vysokou příďovou nohu. A ta příďová noha u letadel je strašně náchylná na rozkmitání při rozjezdu. Jsou tam takzvané šimy tlumiče, ale tady to nebylo vymyšlené dobře a docházelo při poměrně nízké rychlosti k vibracím, k rozkmitávání té přední nohy. To bylo to, jak se říká, V1, VR jako rotace, to znamená, že zlomení letadla pro vzlet. Tak tam muselo dojít k tomu, že se velice brzo, já nevím, kolem 100 km, 130 maximálně, se musela zvednout noha a tučko startovalo na velkém úhlu náběhu, neboli na velkém úhlu odporu. A tím se ta dráha značně prodlužovala. Takže to vypadalo, že má slabý motory, ale to nebyla pravda. To bylo, ty RD3N měly i dostatek výkonu, ale byly to jednoproudové motory, právě velice hlučné. A to i potom za tím letištěm, za tou dráhou, to muselo být dost nepříjemný, když tam někdo žil nebo jak obýval. Jsem ukazoval tu fotku, jak tam stojí ty, jak se na to, jak pozorují ten vzlet, tak to aero vždycky bylo takhle vidět a pak jako by zmizelo v šárce úplně, protože a pak se objevilo, jo, pak než dostalo rychlost, tak pak nastoupalo a bylo to pěkný. No ale byla to senzace tenkrát, 104. Musí se na to dívat pohledem tehdejší doby. Byl to, tehdy to byl zlom, to dá byl, se říct. To byl zlom, to byl zlom, to bylo něco. To byla nová generace, ano, úplně letectví. Bylo to z hlediska cestujícího, to bylo úžasný. Když tam, kde teď v kterém letadle mají kuchaře na palubě, který by tam pro cestující dělal stejky. V kterém letadle jsou kožená křesla a lustry.
To bylo v první kabině. To říkali, že to opravdu dělala paní Tupolevová. A to se potom předělávalo, protože to zabíralo místo, že jo? A to Avia, kterýma Avia to předělala, normálně to bylo potom na těch, kolik, 70 nebo 80, teďko nevím, 80 myslím míst. Hmm. 80 mě, 104. A ty vzpomeneš ještě třeba na ty kuchaře. Byl jsi na palubě nebo zažil jsi... To už jsem nezažil. To bylo, ale to bylo vždycky, chvíli. Ale vždycky bylo třeba na Moskvu bylo vepřo, knedlo, zelo. Jasně, jasně. A plzeňský. Jasně. Já se ještě vrátím teda k tobě zpátky. Ano. Ty jsi šel na vojnu a ano. Šel jsi na vojnu vlastně ve chvíli, kdy už jsi měl nějakou zkušenost z letiště. Ale kam jsi šel? Šel jsi na nějaký letecký úsek? No, nebo jak to tehdy fungovalo, že ti přišel to rozkaz? Fungovalo, tak jako zřejmě mě posoudili ty vojenští experti, že jsem kádrově způsobilý a zařadili mě k 19. pohraniční brigádě ministerstva vnitra. Takže já jsem dělal v rumburském výběžku tvrdý výcvik pohraniční stráže a dostal jsem se potom na opušťák na letiště a tam jsem se jedné paní tam, sekretářky tam vedoucího, jsem si říkal, tak já mám tak rád letadla a oni mě dají, abych běhal s pejskama. No, říkala, tak to já se na to podívám. A tak jsem to říkal tam a oni říkali, to neexistuje, taková změna tady ještě nebyla. Jenže přišel za týden, jim tam přišlo, přeřaďte vojína toho a toho, podepsán generál ten a ten. Takže pozdravili a byl jsem převelený. Byl jsem akorát na cestě do poddůstojnické školy. Měl jsem, protože jsem si udělal třetí třídu na automobily u té pohraniční stráže, ku podivu, že jsem mohl jezdit s Tatrou 111. Měl jsem jít do poddůstojnické školy a někde na Smíchov jezdit, někde vozit papaláše nějaký. No ale tam tak mě převelali k 47. průzkumnému pluku a tam jsem dělal na migách. Jako měl jsem na starosti s jedním poddůstojníkem tři migy, o ty jsme se starali takhle. A jak jste měli podcast se Standou Epsteinem, ten tam lítal. To jsem si právě říkal, že tam si musel potkat i nějaký třeba kolegy budoucí. No a s tím jsem měl, tomu vždycky říkám, Stando, teda to mě na tebe vždycky mrzí. Já se tak chtěl svést v migu. Když se dělala údržba motoru, nějaká, kde nebyl přístup zvenku, tak se mašina roztykovávala. Neboli se vlastně rozpůjila v polovině. Aha. A když se dělala spárka, to je s dvojím řízením, tak potom se vždycky dával jako na druhý místo ten, kdo to montoval, tak se svez. A tak jsem jako trouba dělal na spárce, no a pak přišel Standa a přived sebou nějakýho důstojníčka ze štábu. Já jsem už tam čekal v pozoru, že zasednu do toho a on říkal, tenhle soudruh poletí se mnou. Tak jsem jako tenkrát říkal, Stando, to teda celý život si to budu pamatovat. Tak on se mi omlouval, říkal, to já nevěděl. Tak ty jsi tam byl čistě jako mechanik, že jsi se staral o kondici letadel? Měl jsem funkci starší mechanik pluků potom, já nevím, četar jsem byl jako, ale to normálně ten drill všechno jako základňák. A to bylo, ty letadla, to byla součást taková. A jak dlouho jsi tam byl na vojáku? Dva roky, no. Že jsi byl u pohraničníků a pak... No, a u těch pohraničníků se vydržel jak dlouho? Tam byl jsem vlastně dva měsíce. Dva měsíce. A pak si se z toho vykecal a šel jsi na letiště. No ale dostal jsem tam fyzičku teda. Já jsem potom přišel, byly ranní rozcvičky a oni říkali, to jsi si moc nepolepšil, že jsi přišel. Oni nás tady strašně honí, jako na těch rozcvičkách. Já jim vždycky utek o 200 metrů, protože jsem měl mnohem tvrdší trénink. Jako. No. A jak jsi končil potom?
Tak ty jsi věděl třeba, že se můžeš někde umístit, že o tebe zájem, nebo už jsi měl... Byl u mě zájem na vojně, přemlouvali mě, abych to podepsal, tak to jsem si říkal, to ani náhodou. Že by si u nich zůstal? No, to jsem si říkal, to ani náhodou. Říze se mi to, nebylo to tam špatný, to bylo tam totiž mezi piloty a základňáky byla taková, byl kamarádský vztah. Tam bylo pár těch, kteří byli okolo té roty, jako nějaký ty staršinové, tak ty byli protivní. Ale ty piloti, to byli normálně kámoši, protože oni na nás byli taky závislí při té obsluze. Že jo, tak jako to smilovalo, no. Třeba tam přišel pilot a říká, soudruzi, tak na tu Koreu tenkrát, tak jsme dávali, každý jsme dávali nějaký obolus do té čepice na tu Koreu. Myslíš na Severní Koreu? No na tu válku, říkali Koreu, takhle Koreu. Naplnila se čepice a šlo se do armie a tam jsme to společně propili. Takže to... Takhle na Koreu. Takový, no. Začneme vybírat na Koreu, jo? Myslím, že to bylo dobrý takhle, jo? Tak až diváci někdy u nás uslyší, že vybíráme na Koreu, tak to bude asi na podobnou akci takovou. No. No ale aha, když jsi nerozhodl, že zůstaneš u armády, tak co to pro tebe znamenalo? No, a takže jsi tam přišel prostě... jsem k ČSA a tak nastoupíš jako technik. A já jsem říkal, jako technik. A já bych chtěl nastoupit jako mechanik. Cože? Protože mechanik byl řádově níže než ten technik. No tak s kamarádem Bédou jsme řekli, že nastoupíme jako mechanici, protože nás ty letadla bavily, ne někde na ně předepisovat revize a já nevím, nějakou dělat ty postupy, ale na nich dělat. A tak jsme nastoupili jako řadoví mechanici a myslím, že jsme udělali dobře, protože tam bylo tak spousta vynikajících řemeslníků. Jako to se člověk nikde jinde by nenaučil, takový grifty. Taky jsem si přitom postavil barák. Dostal jsem od zlejch komunistů, jsem dostal 25 tisíc nevratnou půjčku a za to jsem postavil hrubou stavbu, přístavbu v baráku. Bylo to podmíněné, akorát jsem musel dát závazek, že budu u ČSA u firmy. 5 let, já nevím, 5 nebo dokonce snad 10 let, což jsem s radostí podepsal. To bylo pro tebe doslova za trest. No. Tak to bylo jeden z mála plusů jako té doby, kdy vlastně se takhle starali o ty mladí lidi. Byla to teda dřina jako v té době, protože materiál nebyl. Tam rušili palposte, já jsem na vozejku vozil cihly, a že jsem vyráběl tvárnice třeba, elektroinstalace, to všechno, to jsem dělal s chánem, dělali jsme sami, no ale bydlím ve svom, žádný hypotéky a dokonce jsem kvůli tomu musel přerušit dálkový studium na vysoké škole, protože já jsem se přihlásil na vysokou, na Žilinskou, no a to nešlo, protože ty první 2 roky to vyžadovalo denně po práci takových 4 hodiny studia. A tak jsem požádal o roční přerušení, dostavil jsem barák a pak jsem teprve pokračoval ve studiu, který jsem jako během těch prací udělal si tu provoz a ekonomika letecké dopravy. Měl jsi nějakou tehda specializaci? Byla to IL-14 jako na tom denním ošetření. Byla to IL-14, kde se dělaly ty průběžně typy ošetření, jak to základní ošetření a pak jako podle závad. Třeba se tam jsem se dopracoval na výměny motorů a výměna válců a takový, to už byly takový špičkový synchronizace magnet, to už byly takový fajnovější práce, jako který jako kdo toho dosáhnul, tak byl na to z těch mechaniků, tak byl na to pyšnej, že jo, k tomu takže pustili, se dostal, no, na fajnovější hned věci. Ale když se řekne denní ošetření, co bych si pod tím mohl představit? No, denní ošetření, představit si denodenní údržbu od A až do Z, jako bych řekl. Každá mašina, když přiletí, tak má průletové ošetření. V mašině je kniha závad a tam piloti napíšou, jakou mají stížnost nebo jaká závada se jim projevuje. No a my to
v rámci možností odstraníme hned na tom průletu, anebo se to pošle jako do hangáru, když je to většího rozsahu. No, takhle to funguje. A ty větší revize, ty jsou plánované. Ty jsou právě z té technické dokumentace. Tam jsou plánované ty výměny agregátů a funguje to tam. Takže ta údržba byla bezchybná. A ono to byl velký provoz. Kdy těch IL-14 tam bylo kolem 35. Spočítal bych to podle těch matrikulací, já nevím, 33, 35 mašin. To je dost, to jste museli mít i velký tým, ne? To tam muselo být docela dost lidí. No tak ono tam byli čtyři mistři, no a ty mistři měli, dělalo se na tři směny, nepřetržitý provoz. No a byly tam party, jako těch vždycky základní parta, která pokryla vždycky ošetření toho letadla, že jo. Tak bylo, v té partě bylo tak 6 až 10 lidí. To je dost. No. To je dost. Pak tam byla technická kontrola. A kromě čtrnáctek, starali jste se vy jako tým mechaniků i o něco jiného, než jenom o letadla ČSA? Když měla cizí letadla, když mělo závadu, anebo když to bylo, jak říkám, přelétávala tam začátku, když jsem nastoupil, tak Super Constellation Air Indie. A na nich jsme dělali, na nich jsme dělali taky takovou základní údržbu. Oni přelétávali z Vídně a my jsme dělali hlavně na motorech olejový a palivový filtry a případně závady, které byly. Já jsem se s ničím jiným nesetkal, než právě s těma výměnou a vyčištěním těch palivových, olejových filtrů. Nad náma tam byl od Air Indie jako zástupce, tady je vidět, který na všechno pečlivě dohlížel, tak jsme mu to, co nám nařídil, jsme udělali, on to zkontroloval, dalo se to zpátky. No a byla to zajímavá práce na těch Super Constellationech, protože to bylo, podle mě to je jedno z nejkrásnějších pístových letadel na světě. To je opravdu. Velice rychlý bylo. Velice rychlý bylo a dolet to mělo přes 8000 kilometrů. To musela být velká paráda. Vrajty motory a to byla vždycky, když jsme ráno dělali, on to dělal ten zástupce, tu motorovou zkoušku, ale to byl vždycky, To byl horor, nahazovat motor. Tomu se tak ta 14 tady se nahodila, ta šla hned. A tohle to se začalo roztáčet, val se z toho kouř a šlehaly plameny z toho motoru. Až přes křídlo šlehaly takhle plameny. No ale pak byl v chodu a to byly to krásný motory, 18 válec. A on měl turbo agregát. Každý tři válce byly svedený do turbinky a ta turbinka byla zpřevodovaná a pomáhala zvyšovat výkon toho motoru. To nevím, jak bylo. To abych se přiznal, pro mě taky španělská vesnice. Jedna jim taky spadla, tato narazila, co vím, jmenovala se Kašmírská princezna a narazila do Mont Blancu. Ty písťáky, ty nemohly lítat vysoko, že jo? Ty šly maximálně do těch tak 6-8 tisíc, když měli přetlakovou kabinu. Jak když tady vidím, tak to letadlo muselo být i relativně dost vysoko od země. A bylo to asi i relativně dost obří letadlo, když vidím toho zástupce Air India. Kolem 100 lidí se tam vyšlo. Podle toho, jak to měli nastavené sedačky. Kolem stovky. A dostal jsi se taky dovnitř, podíval jsi se? No byl jsem vevnitř, no, byl jsem v kabině jako na té motorové zkoušce. Tam mě zaujala synchronizace motorů, jako u 14, hlavně u Tupoleva, vždycky říkal, dělám kubelíka. A takhle a ladil ty motory, aby když se ty otáčky trošku lišily, tak to houpalo, že? Tak to jemně vyladil. A tady na to měli, v řadě byly 4 vrtulky. A ty vrtulky se těma pákama se tak manipulovalo, až se všechny zastavily. Tak potom byly ty motory krásně synchronizovaný a nedocházelo k tomu houpání zvuku.
Bylo to letadlo tehda tak rozdílný oproti třeba osmnáctkám? I v tom kokpitu, kromě třeba tyhle synchronizace? No, nebo když to řeknu, kdyby šel pilot, co lítal osmnáctky, dokázal by letět Constellationa, nebo ne? Ty naši piloti byli tak vylítaný, že by neměli problém tenkrát. Protože my jsme měli, říká se, jednu z z nejhustších vnitrostátních sítí. To bylo právě ne jednalo se o zkušenostech pilota o nalétaných hodinách, ale o počtu vzletů a přistání. A to mělo nějaké větší město, mělo letiště tenkrát. No, nějaká dálnice, to nebylo. Ještě když jsem potom nastoupil a lítal jsem na 18 a byl veletrh, tak já měl za den jsem měl 6 letů do Brna, vždycky 105 lidí na veletrh. Brněnský expres. Po těch okreskách to bylo strašný, že jo. A ještě, když se podíváš na tu svoji profesi, když jsi vlastně dělal na zemi, kam jsi šel potom dál? Bylo tam nějaký postup kariérní, když jsi dělal tu denní údržbu, pak jsi dělal tady na Constellationech? Jsem dělal parťáka za 7. třídu, většinou měli 8. Jako, a já měl 7. třídu z toho důvodu, protože manželka na mě trošku, já to řeknu hezky, byla přísná a nepouštěla mě do hospody, takže jsem nepustil žádnou vatu, abych dostal tu 8. Jo, takhle, že to bylo za zásluhy, no, to byly za finanční zásluhy. Neměl jsem žádný zásluhy v té hospodě, tak jsem měl jenom 7. třídu, ale to bylo, jenom, to říkám jenom jako jasně. Humor. Jako. Jasně, jasně. A co to teda pro tebe znamenalo, ta 7. třída? Znamenalo to, že jsi potom dělal třeba nějaké těžší údržby, další letadla, nebo co si můžu? No, dělal jsem jako všechno. Jako vedoucího té party, no. Oni ty platy tam tenkrát byly bizarní z dnešního hlediska. Ono se říká, benzín za 2 koruny byl, to byl sice, no, ale já měl nástupní plat 900. Mm-hmm. Skončil jsem jako mechanik na 1800 po 4 letech. No a pak jsem přišel na technickou funkci technologa, řekli, ale končíš vysokou školu, to nejde, aby si dělal mechanika, tak jsem dělal technologa provozu na 124, no, tak jsem zase začal na 1600. Takže jsi se posunul zase? Takže jsem se posunul na vyšší výdělek. Měli tam ty peníze, měli 10x větší hodnotu než teď konce, no, jasný, ale stejně to nebylo moc. Technolog? Co to je za pozici? Co to bylo za pozici? To byla pozice, jsem měl svůj kumbál tam, kde jsem... Kumbál, to zní, jako kdybys tam vytíral hangár. No, byl to v rohu hangáru, byl skleněný přístavek takovej, kde jsem měl jako dokumentaci od toho letadla a hlídal jsem revize na 124 a odstraňování a dělal jsem předpisy na odstraňování závad provozních. A řešili jsme různé poškození, co s tím, jako, jak se to bude provádět. Taky humorný příběh z provádění jako údržby. Pták vletěl do náběžky z 24, udělal tam řeknu to lidově, džusnu takovou. No a teďkon, tak jsme říkali, no tak zavoláme chlapi z Bčka, to byli klempíři z Avie, bývalí. Oni to opravějí. No a ten přišel technolog další, říkal, takhle to nejde, my na to musíme udělat technologický postup. A musíme tady to zpracovat, jako, tak jsme ho s ním tam oblbovali, dělali jsme technologický postup, jo. Mezi tím přišli chlapi a vlastně říká, no ale teď se půjdeme podívat, jako, jak to vypadá. A my jsme tam přišli k Airu a tam byl na náběžní hraně akorát jeden trhací nejtek a nic jiného. Ty chlapi byli tak šikovní, že dokázali tu díru vyklepat, vytáhnout a akorát to napětí, které tam bylo, bylo
vyčleněný do toho trhacího nejtu, který tam byl a nic jiného. Takže to bylo velice komický tenkrát. A ty jako technolog si tam tomu spravoval papíry? No. Se dá říct. To no, tam jako takový, koordinoval. No, takový, třeba jsme tam, ještě tam byli Sověti dva, který dozorovali jako ten provoz. A tam bylo srdce motoru, tam bylo čerpadlo regulátor. A to mělo výměnou lhůtu 250 hodin. A nikdy se nedošlo k poruše. My jsme nad něj tlačili, teď to je zbytečný měnit ho při 250 hodinách. On se zamyslel, tak to zvedli na 300 hodin a 300 hodin ani jedno to čerpadlo nedolítalo. Vždycky to tak maximálně těch 200, měli to velice přesně spočítaný, 270 a dost. 270 a konec. A konec. A ty jsi říkal, že to byly 124. Ano. To vlastně tomu se říkalo koloběžka. Koloběžka, to tomu se říkalo koloběžka z toho důvodu, že to mělo na předním kole blatníky. A ty blatníky tam byly z toho důvodu, že při rozjezdu, když byl maras na tom na dráze, tak akorát ty přední kola, ono to bylo nízký letadlo, tak to házelo do motoru. Bordel do motoru, tak aby to nenasávalo. Tak tam právě udělali z toho koloběžku a ty opravdu ty pomáhali tyhle ty. Tak to je důvod, proč se tomu říkal koloběžka. To byl ten důvod, proč se tomu říkal koloběžka, no. A ty jsi se na tu 124 někde ještě učil, nebo jsi to znal, když jsi tam nastoupil na tuhle pozici? Na tuhle tu pozici, no, tak jako... Jestli bylo potřeba nějaký školu. Jako mechanik jsem na to musel udělat takovou typovku mechanika, to na tu 14 taky. To bylo na to zkušební komise a tam jsem musel přiznat na kvalifikace, na obsluhu. A já vím, že ty jsi potom ještě měl nějaký výlet do Minsku. Ano, to řekli, bylo... budeš dělat technologa a půjdeš potom s první mašinou do velké revize do Minsku a další mašinu budeš dělat dozor v Praze, co se bude dělat. A byl Minsk něco jako vyhlášený, že tam dělali, že byli jako tam byl zkušený? Tam byl ten závod, já nevím, měl číslo, já nevím, plácnu 420 nebo kolik, jestli. Takhle to měli a ten byl vyhlášený, strašně šikovný lidi a jsem tam byl VIP, ráno mě vozili do práce autem, vždycky tam čekal. Ale tam takových zážitků, jako jsem tam měl v tom Minsku. No to mě právě zajímá úplně nejvíc, jak to mohlo probíhat. Já jsem tam přišel, ubytování, gastinica Minsk. A teď tak tam koukám a najednou slyším takový rachot divnej, tak se podívám z okna a byl jsem prvně v zahraničí, takhle upozorňuji. A v ulicích tanky, 5 tanků pod oknama. Rachot a vojáci pažbama normálně zahánili lidi do baráků. Já si říkám, to snad vypukla válka třetí. Tak jsem šel za děvočkou, za tou děžurnou. A říkám, co se děje? A ona říkala, trenírovka atomnovo udára. Tak jsem dostal koukat a trošku jsem se uklidnil. No a ráno zase v pohodě. Ale lidi tam byli hodní a jako rozjeli by se s člověkem po první, poslední. Ale oni myslejí jinak. Já jsem tam měl jednoho takového strejdu, který jako se mnou kamarádil, ale já jsem věděl, že to kamarádství není tak úplně. Říkal mi, hele Jan, ty peníze, co máš, dej si je, ulož si je, aby tě neokradli náhodou. Tak jsem si je uložil, ale pak jsem si je chtěl vybrat. A oni mě nechtěli dál, že jsem inostranec. Tak jsem to říkal strejdovi, Taváš Krutov se jmenoval. Tak jsem, a on říkal, tak tam šel se mnou a vytáhl takovou červenou knížtičku, takhle velikou. Takhle to ukázal, ta se postavila do pozoru a všechno najednou šlo. A to jsem pak zjistil, to je to legitimace upravlení vnitřních děl jako legitimace, jako fízla, no. Jasně. A to tam byl teda asi dlouho? Nebo měsíc. Jednou jsem byl doma. A taky tenhle ten zrovna mě říkal, Jan, ale můžeš pro mě něco přivést, jako v kuftu a
jede do na šaty jako svetřík pro manželku. Aha. A látku na šaty. Já jsem říkal, není problém. Tak jsem to za 400 koupil. Říkám, 40 rublů bylo jen jako 10. 40 rublů bude dobrých. Proč ne? No jenže, on přišel a říkal, Jan, já mám pro tebe něco lepšího. Slza v oku. Vytáhnul takhle dlouhou mašli, říkal, to je stuha, kterou jsem měl v Moskvě na 1. máje v průvodu. A já ti ji věnuju. A slzal přitom, a já taky, protože 40 rublů bylo kde. To byly pro mě dost velký peníze tam. Takže chudák se vzdal. Já jsem tam jednou platil 100 rublovkou a celý hotel se na mě tam, že ze všech dveří na mě koukali. Jako co to je za chlapa, že má tolik. Odkud přiletěl? No. Odvezl jsi z toho Minsku nějaké nové vědomosti? Že tě tam fakt něco naučili novýho? No nebo jistě, to bylo něco, co jistě, jsi znal? To se člověk... Já jsem třeba na průletě na 124 v Praze vypadla na mě, otevřel jsem motorovou gondolu a vypadnul na mě zubatej plech. Asi takhle průměr, vozubanej dokola. Koumali jsme, technická kontrola, prolezli jsme křídlo všade, kde bylo, na nic jsme nepřišli. V Minsku se sundalo křídlo dolů, pojď se podívat. A žebře, v tom křídle žebru, byla únavová trhlina a ta trhlina tam udělala tu kruhovou díru, která nebyla vidět. Třeba takovýhle věci se tam zjistily. Nebo 124 měla brzdicí štít. No kolik na tom štítu bylo trhlin, jako to neuvěření. A to normálně to se nezjistí, až teprve, když se to sundá. A všeobecně pak ta 124, bylo to spolehlivé letadlo? Bylo to letadlo, které trpělo na nějaké třeba pravidelné závady? Jo, 124 byl velice příjemný kočárek, ale akorát měla tu necnost, že měla slabé motory. Ona potvůrka, když vysadil při startu motor, tak to byly velké starosti. To se stalo jednou v Burgase. Kapitán Jalovec, která Fanda už jako je taky na nebi, tak ten s tím doplazil se, udělal okruh a znovu přistál. Tak jako za to by měl taky dostat státní cenu, protože ona na jeden motor, když byla plná, tam to bylo naštěstí na hladině moře, když se to tak jmenuje, ona neletěla. Taky brzo je stáhli z provozu, hlavně z tohohle důvodu. A jinak to bylo vlastně předchůdce 134, která potom už byl kočár pěkný, motory se zpětným tahem, s vyšším výkonem, tak ta 134 to byl tahoun ve své době ČSA, která lítala spolehlivě po celé Evropě. Ty jsi potom ze země nastoupil na paluby letadel. A to byla jaká doba? Na jaký letadla jsi nastoupil? A to byla jako tvoje iniciativa jít z technologa někam dál? No to bylo nastoupil jsem na IL-18. Dělal jsem základní taky pár letů na IL-14. Jako těch, musel jsem nalítat 50 hodin, abych mohl dělat zkoušku na diplom. Ale zásluhu na to mělo, že jsem dělal tu revizi na 124. To jsem se ještě vlastně zapomněl zeptat, jak vlastně dopadla potom ta revize, když jsi se vrátil z Minsku. To jsem se vrátil, akorát mi vyčítali, že jsem se seknul v normohodinách jako odhadem, že vlastně to trvalo dvojnásobnou dobu, než já jsem odhadnul. Jenže to jsem si neuvědomil, že když se něco dělá poprvé, že to trvá tak dlouho, tak druhá mašina, ta už byla přesně na ty hodiny, které já jsem jim předpověděl. No a právě to bylo strašně, strašně náročné pro mě. Já jsem ten měsíc potom, co se to dělalo v Praze tady, tak já jsem byl od rána do noci jsem byl na letišti, protože tam byly různé práce, které jako opravdu musely se vidět
abych jako mohl říct, jak se to provádí. No a docela se mi to povedlo, protože byl jsem mechanik, že jo? Takže jsem viděl, jak to funguje všechno. No a to mi strašně pomohlo v tom dlouhém pořadí těch žadatelů o místo palubního mechanika, takže jsem se dostal do toho užšího výběru a vyšlo to. A říkáš žádosti, že tam byl asi zástup lidí. Takže ty jsi se na to přihlásil sám? Že tě třeba Tak se přihlásil do konkurzu. Je. Bylo tam taky spousta, řekl bych to, zasloužilých soudruhů, o který nestáli, ale který byli pevně semknutý, a kdybych třeba já vypadnul, jako, tak tam nastoupil nějaký ten, a nevím, jestli by třeba to nemělo katastrofální důsledek nějaký. Jako. Až takhle, jo. Až takhle, no. Že tam byli lidi na protekci. Ty jsi šel na pozici palubní mechanik. No. A co to bylo za pozici? A o co se takový palubní mechanik staral? Protože dneska už tahle pozice vlastně téměř vymizela. Vymizela z toho důvodu, že v mašině je spousta elektroniky, která nahrazuje členy posádky. A dřív všechny ty typy, tady taky lítalo 5 lidí, 4 lidi, protože na co nebyla elektronika, na to musel být člověk. Tam bylo těch budíků tolik. Teďkon vypadne na té obrazovce, vidím z těch technických údajů vždycky jenom ten, který, když je třeba nějaká závada, tak se mi to tam rozsvítí nebo nějaký varuje mě to. No ale tenkrát jsem to musel odečítat z 20-30 přístrojů. A jaký to byl krok z toho pozemního do toho letadla? Byl tam velký skok, že ses musel naučit spoustu novýho, nebo... Velký krok, no. A co to... Znovu typovky jako další podrobný, normálně posádky, tady byl ten systém zavedený, že všichni měli všeobecnou část, jako ze školy, všeobecné znalosti o tom letadle, ale pak se to rozdělilo. Navigátoři šli svou cestou, pilotní záležitosti a my technické záležitosti. Takže my jsme museli obsáhnout ty technické záležitosti a být v těch technických záležitostech jako kovaný. Na 104, tam ten mechanik, bez něj by to nešlo. Tam jsem byl normálně strojník, bych řekl, jako ne. Jsi dostal lopatu a skoro si házel uhlí. No tam bylo zajímavé, to mělo velkou kabinu, po té se nechalo chodit. No to byla průchozí dopředu, tam vlastně bylo místo navigátora. No, to bylo krásný. To bylo, kdo nalítal na 140, tak vhodně přišel. To úžasný letadlo. To už asi nedoženeme tady, no. Ale ty jsi zmiňoval, a je vlastně všeobecně, se to ví, že 104 měla i padák a používala i padák. Ano. V jakých případech tohle bylo a kdo o tom rozhodoval, když to řeknu, kdo vyhazoval padák? Padák tam byl, když byla namrzlá dráha, nebo když byl silný déšť a krátká dráha, tak se kapitán rozhodnul, že ten padák se vypustí. No a poklesla rychlost na 230 km a vyhazoval jsem ho já přepínačem na pravém boku kapitána. Jako. No a ten padák brzdil, jenže to v provozu to bylo nešikovná věc. To znamenalo, že nás vyhnali na pojížděčku boční někde, kde není provoz, aby se ten padák tam mohl odhodit, aby ho ta služba nějaká mohla sebrat, protože normálně na frekventovaný pojížděčce to odhodit nešlo, protože bychom zablokovali další letadla. Že jo? Takže to potom, to bylo zajímavé, ty piloti, já obdivoval tam kapitány, to byli úžasní piloti. Na přistání měli jenom padák a brzdy. No ty brzdy sice měly inerční spínače,
No ale v těch rychlostech ono to tak nefungovalo. Když byly nějaký zmrazky, tak stejně se ta pneumatika sjela. Ale oni se naučili lítat. Běžně nám tolerovali, že jsme šli dvě tečky pod sestupovou rovinou, protože normálně po Ilzu se přistává 300 metrů za Prahem dráhy, že jo. No a my jsme potřebovali se hned z kraje, aby jsme využili co nejdelší dráhu. No tak to se tolerovalo, těch 140. No a ještě měli vymyšlenou potom, že na motorech natáhli to na velký úhel náběhu, takže jsme vypadali, jak přistávali jako raketoplán, také natažený, nebo jako Concorde. No a těsně nad zemí, jako když už se vědělo, že se bude přistávat, tak se vypnul jeden motor. Úplně? Úplně, to se nikomu teď by se chytali za hlavu. Ale ono to jeden vypnutí toho motoru bylo jako půl padáku. No a taky ke konci... Že to vytvářelo jako odpor... No, taky ke konci už potom se lítalo tak, že těch výměn kol a vypouštění padáku bylo minimum. Rádi jsme padák házeli třeba v Moskvě ze sportu, protože tam byla na to hejruparta. Vždy se lítalo stovka tůček a oni tam měli na to zvlášť skupinu. Tak to jsme toho využívali. Oni to sebrali a ani jsme nevěděli, že nám ten padák vyměnili, dali tam ten nový kontejner jako a... No to je další otázka. Co vlastně s tím padákem? Jak to fungovalo? Jaký to byl jako mechanismus? Mechanismus, to se... V kapse jsem nosil pyropatrony. Jsme fasovali pyropatrony, protože odpaloval se pomocí pyropatrony. Jako odemíkalo se to, jasně. Elektrický obvod. Odpal se, otevřeli se dvířka, vypadnul. No a potom na zemi se odhodil, že otevřel se ten hák a musel se složit, tak když pršelo, tak se skládal v kabině, to jsem dělal jenom jednou, že jsem musel v kabině jako vyhnat všechny a natáhnout tam ty lana, naskládat ho do toho kontejneru. Tam byla kladka, to se spustila kladka dolů, kladkostrojem a tam se potom ten padák do toho složil. Hrozná práce. Pak jsme ho hodili, jsem říkal, kdybych ho blbě zabalil, tak aby nebyl malér potom, kdyby někde opravdu byl potřeba, že jo, tak ať to v Praze přebalej. A naštěstí jsem jich moc nedělal, těch padáků. Nebylo to tolik potřeba. No, jednou jsme ho utrhli v Bruselu. Říkal kapitán, hele, hodíme ho při 260, ale asi ho utrhneme. Já nemůžu nic jiného dělat, musím se zbrzdit. Tak bum, padák se utrhnul. No ale pak jsme s mechanikem kladivem vytloukali ten závěs, protože se to natáhlo tam nějak ten mechanismus a museli jsme to kladivem vytloukat. No padák samozřejmě porušili jsme předpis, letěli jsme bez padáku do Prahy. A já si pamatuju, že padák se taky utrh, jestli je to pravda, v Nikózi, tam vyjela 104 z dráhy a vlastně to letadlo tam zůstalo a ten vrak tam je dodneška. To je, jak říkám, to jsou takový ty příčiny těch nehod nepatrný. 104 byl velký žrout paliva. První hodina letu 9 tun, druhá 7, třetí 5, 3 hodiny to letělo. Doletělo to 3000 kilometrů. A vlastně on, když lítal v začátku provozu, tak on neměl, Tupolev neměl 2 roky omezení, to byla hvězda na nebi, to bylo jako Concorde, jako ten taky neměl omezení, že jo. Tak to byla doba jeho slávy. Dali mu vždycky takovou hladinu, kterou si poručil, tak jako bez problémů, protože tam nic jiného neletělo. Ale dělalo se to tak, aby se ušetřilo palivo, tak se letělo maximální dobu v horizontu. Že tam je minimální spotřeba a bylo to spočítané a potom bylo to spočítané tak, aby stáhnul plyny a vlastně v klouzavým letem se blížil k letišti. Ale v té Nikózi ten klouzavý let byl špatně vypočítán. Já nevím, z jakého důvodu, on to nemusel za to. Mohla ho držet služba řízení provozu v té hladině. Prostě už se přiblížil na velké rychlosti a on to neubrzdil na té dráze. A vjel velkou rychlostí na pojížděčku, no a sjel z té pojížděčky, no a tam to rozlámal.
ale naštěstí se celkem nikomu, nějaký se... zmožděniny, tam se nikomu nic nestalo, ale Aero se zrušilo. Předpokládám, že teda k vám se dostala zpráva, že to tam je a že to asi je neupravitelný. Nebo... No to vůbec... Vůbec se o tom O tom se neuvažovalo nějaký opravě, ne. Jo. Když to bylo velice bytelný Aero. Když jsem měl jsem na tom seznamovací let jako ve výcviku, jako lítali v okruhy a první přistání, tam se normálně na přistání stál mechanik a držel jsem se konstrukce ve stropu. Tam nebylo držadlo, té konstrukce jsem se držel. Jako v tramvaji nějak. Jako v tramvaji. Teďko jsme přistáli. Strašná rána. Já jsem se neudržel. A spadnul jsem, řeknu to slušně, po ústech z těch schůdků až dopředu k navigátorovi, do toho skleněného čumáku. Říkají, ježiš, to Aero, to bude na zrušení. Oni všichni klidní. Já jsem říkal, no ale co to bylo? A oni říkali, no špatně jsi se držel. Takže to Aero bylo opravdu odolný jako takhle na tohleto. No, byl to bombardák, no. Byl to přestaný bombardák. No. Tam bylo vlastně předělaný trup, jako všechny systémy byly vlastně původní, akorát trup byl předělaný. No ale šestých bylo původně ve flotile, tři dolítali jenom. No. Takže to asi... Taky tenhle ten, jak jsme se dívali na ten smutný obrázek v tom Tripolisu, no tak tam to bylo jediný tragický, jako kde vlastně to bylo způsobený tím nevhodným letovým řádem. Těžko říct, kdo na to měl vinu, která strana. Jestli třeba nedostala aerolinka požadavek jenom na to, že to bylo tam volný čas. Tam se přistávalo v Tunisu a z toho Tunisu se pokračovalo do toho Tripolisu potom a tam to Aero nebylo moc obsazené, já nevím, tam cestujících bylo to nevím přesně, malý počet, no ale přišli tam do let tam trvá tak k dvou hodinám. Palivo měli jenom tam, jako na cestu tam, že kdyby se chtěli vrátit, tak už by jim palivo nezbývalo. A přišli tam do období, kdy na letišti byla hustá mlha, no a tak oni museli za každou cenu přistát. Tak udělali dva průlety a při třetím průletu si škrtli před dráhou. No a takhle to dopadlo. Já jsem dohledal, že tam bylo celkem 13 osob na palubě. Ano. Takže ten let naštěstí nebyl tolik obsazený. A ještě se zeptám k těm, když jsme teďko zabrousili, k těm nehodám. Jak vy jste to vnímali, jak vy jste to brali, jak třeba se k vám dostávaly informace? Řešilo se to nějak, protože ty jsi byl v tom pohledu technického úseku, ty jsi byl ten, co určitě s kolegama řešil, jestli to nebyla třeba nějaká technická závada a podobně. Dostal jsem se, jak jsme se už o tom mluvili, do třeba k té nehodě Suchdolské. Ty jsi se dostal teda do nějaké komise? Nedostal jsem se do žádné komise, ale dostal jsem se z toho důvodu, že jsem byl v posádce, která přistávala hodinu před jejich nehodou na stejnou dráhu v té mlze a bez problému, protože jsme znali situaci. Byl jsem na letové inspekci a inspektor Kristek mě požádal, protože jsem tam měl auto, že bychom se měli zajet podívat, protože bude zřejmě v komisi, která to bude vyšetřovat. Tak jsme spolu jeli se tam podívat. No a byl to teda zážitek velice nepříjemný, který bych nechtěl si zopakovat. Ještě když odbočím, tak létali jsme z Bratislavy do Moskvy, jako tam byla nějaká, já nevím, to byla olympiáda nějaká, taková truc olympiáda tenkrát, jak byla. A já jsem byl tam na hotelu a kolega říká, 18 spadla do jezera tady, do toho. Pojďte se podívat, jsem říkal, ani náhodou. Já už to nechci vidět, tohleto.
Já jenom připomenu, zmínili jsme tady Suchdol, tak si konkrétně jednalo o let JP450 a bylo to 30. října 75 z jugoslávského letoviska Tivat na pražské ruzinské letiště operovaný dopravcem Inex Adria Avio Promet. Ale ještě se vrátím zase zpátky trošku před možná tuhle nehodu. Mě spíš zajímalo, že když někde něco spadlo, protože ta doba nebyla tak bezpečná, jako je dnes, přestože letectví je bezpečný, tak když se něco stalo, jestli vy jste dostávali jako nějaké informace o tom, co to bylo, kvůli čemu, abyste se případně něčemu vyvarovali, jestli třeba ČSA na to mělo nějaké oddělení, které se o to zajímalo a staralo. No o to tenkrát žádný ústav pro vyšetřování nehod zvláštní nebyl, ale byla jmenovaná stálá komise pro vyšetřování leteckých nehod, kde byli jako celostátně jmenovaní jako lidi, piloti, navigátoři, mechanici, zdravotníci, všichni tyhle, i jak politika. Takže když by k něčemu došlo, tak tato komise byla aktivovaná. A jinak všechny nehody vyšetřovala státní letecká inspekce. Teďko to je úřad pro civilní letectví. Ty jsi neskončil ale na 104. Ty jsi pokračoval dál? No, na 104. No, to se lítali jeden čas tři typy. 104, 124, 134. Pak jsem přešel na 62. No a to byl v té době kočár, jako spolehlivý. To už bylo opravdu dopravní letadlo, ale zase v té době, říkám, protože jeho jediná chyba byla, že měl vysokou spotřebu. Ono bylo těžký, to letadlo. A tím, že bylo těžký, tak mělo vysokou spotřebu. A ono ještě byl IL-62 a pak byl IL-62M. Ano, v tom byl ten rozdíl. IL-62 mělo motory NK-84 Kuzněcova a ty měly hodinovou spotřebu 8 tun. A potom M-ky měly modernější, ty měly Solovieva, třicítky Solovievy a ty měly o tunu lepší spotřebu. A mašina ještě měla vyvážení podélné, měla zadní části trupu měla vyvažovací nádrž na 5000 litrů, 4 tuny. Takže se tím korigovalo ještě úhel náběhu za letu na minimální a snižovala se tím právě spotřeba. A předpokládám, že to si měl na starosti asi ty? No, a dělal si to, vypočítával si to všechno manuálně? Tam se to muselo všechno, vypočítala se jako z počtu cestujících, vypočítávala se vzletová dráha, vzletová váha, no a na tu vzletovou váhu maximální se vypočítalo, kolik se může vzít paliva. To palivo se přepočítávalo podle specifické váhy, kolik plnilo se v litrech, tak se přepočítávalo na skutečné množství v tunách, jako, které byly rozhodující pro tohleto. Přepočítávala se tam podle grafů, jaká bude na vzlet, jaké budou potřeba otáčky, protože s teplotou a tlakem se ty otáčky měnily, tak aby ty otáčky byly v normě. 62 byl určitě velký skok pro tebe, možná i co se týče vybavení toho letadla, co se týče přístrojového. Byl pro mě to velký, dělají ty různý ty normohodiny a bylo zjištěno, že palubní mechanik tam má nejvíc pracovních úkonů. Celý posádky, že ta technická obsluha kolem předletové prohlídky, přeskušování jednotlivých systémů v kabině, vytápění, chlazení, spouštění turboagregátu, spouštění motorů, klimatizace, kontrola všech údajů.
Takže ono to, ono se to naskládalo, že člověk tam opravdu se tam nezahálel. A když se na to podívám, tak vepředu seděli vždycky dva piloti, takže oni se můžou třeba, oni se můžou, když řeknu, vystřídat nebo odpočinout si, ale ty jsi tam byl sám na tohle, takže jsi byl asi předpokládám celou dobu v zápřahu. No já jsem, když něco nemusel jsem, třeba jsem řekl, s druhým pilotem jsme se, aby to za mě pohlídal, to šlo, protože vždycky řídí jenom jeden pilot, že jo, a druhý je jako záloha. A ten pilot tomu rozuměl? Tomu, co jo, vlastně to si jo, dělal? To jo, tohle to. Jo, že by to no, dal? No. Že se to dalo prostě, protože v pohodě, ano. Často se řeší, prostě dva piloti jsou tam i z toho důvodu, že kdyby prostě jeden měl nějaký problémy nebo zdravotní potíže, tak ten druhý to přebere. Ale všichni ostatní vlastně v té době tam byli jenom jednou. Byl tam jeden bylo. Navigátor, jeden radista. Ano, tam to bylo zastupitelný tohleto. Tam si člověk právě, že nás bylo pět, když byl dlouhý let, tak si již mohl, když i dát šofíka, já nevím, v jeho věci, protože ohlídali to za ní ostatní. A střídavě. A ty si taky třeba někoho zastupoval? Dokázal by si zastoupit někoho? No jistě, to za letu, já nevím, to i ve 140 kapitán šel, tak jsem si tam set a řídil jsem normálně aero. Jsi to tam hlídal, jasně. No, jasně. Pohodě. Taky jsme třeba letěli jsme zrovna z toho, z Ukrajiny, z Kyjeva. Tak se mi zdálo, když člověk odlítá na aeroplánu takových 500 hodin, tak se s tím aeroplánem zžije, že pokud to není, je-li to nějaký, tak dostane šestý takový smysl a to aero vnímá s nějakým podvědomím. A já ty aera potom považoval, že jsou to vlastně takový techničtí tvorové, který jako, já nevím, něco jako, když mu vyhovím, tak je to jako věrný pes nebo něco, a že ono je, když já jsem na něj hodnej, takže ono je na mě hodný taky. No a tam jsme letěli a pamatuju si, Veliké Luky se to jmenuje. A tak nějak se mi zdálo, že se mi hejbly nohy, pohyb takovej nezvyklý, podívám se na tlakoměr voleje, ten se zachvěl. Podívám se s velitelem a říkám, ukázal jsem mu na tlakoměr voleje a malinko začala klesat hladina voleje. Tak jsem říkal, co s tím uděláme? Já mu říkám, já bych to vypnul, kapitán, vypínám. Vypli jsme motor, přistáli v Bratislavě, řekli jsme z technických důvodů a nikdo nic ani nepoznal, že jsme šli na jeden motor. Zjistilo se, gumovaná hadice, která tam na tom motoru byla, tak rupla, napraskla se a ztratili jsme veškerý volej, než jsme přistáli, ohozený. Takže šestý smysl, šestý prostě, že cítí, že s tím RM není něco prostě v pořádku, když máš nalítáno. A nebo někdy, kdy je potřeba rychlá reakce, startovali jsme v Bratislavě, IL-18, takhle bylo šero. A viděl jsem takovej něco, takovej tmavej stín se nějaký mihnul před tím. A na trojce motoru rozsvítil KU-5 se to jmenuje, červený světlo takový. Otáčky motoru držely, ale ukazatel kroutícího momentu rychle padal k nule. Tak jsem mu, jak jsem řekl kapitánovi, trojka vysadila. To měli jsme tak kolem TV1. Kapitán řekl, praporuj, pokračujeme. Bum, tak jsem vypraporoval. Vystoupali jsme do bezpečné výšky a v bezpečné výšce teprve říkal, pánové, dívejte se. Tam jsou 4 požární kohouty vedle sebe těsně. Vypínám trojku. Čili bych se splet, tak to je o život. Vypneš jiný motor a už letíš jenom. No nemuselo by to dobře dopadnout, jsme byli plný. No přiletěli jsme do Prahy a pohodě. No třeba to říkám, ty dvě příhody najednou, ani nám za ně nikdo nepoděkoval, jenom jako to bylo se taky závada. Tak a to je taková ta nejčistší práce, že si toho nikdo vlastně nevšimne. No. A jak třeba jste měli ten rozhovor se Standou Epsteinem, že dostal nějakou pochvalu, tak to byla teda pochvala, já jsem tam byl taky. A to byla vlastně pochvala, že jsme to navrtali. My jsme letěli do toho, do Bombaje, přes Atény.
Měli jsme mít mezi přistání v Atenách a bylo nějaký v Praze mizerný počasí, tak jsme potřebovali radar. Jenže na radaru byl vadný blok jeden, který v Praze neměli momentálně. No ale kapitán říkal, ale bomby ho budou mít. Tak poletíme. Tak jsme letěli a před Atenama jsme se dověděli, že ten blok tam nemají. Tak jsme to otočili a letěli zpátky do Prahy, ale byli tam nějaký potentáti a ty jako nám řekli, ty z toho byli nadšený, jak jsme chladnoktavně vyřešili závadu. Jo? Takže takhle to v životě chodí. Jo? Teď to už můžu říct, protože to už je dávno, jako to už nikomu nebude vadit, ale že někdy za hloupost vlastně člověk dostane poplácání po ramenu, je pochválený a Rozumím ti. No, to je ještě, že si vrátím, takovejhle hloupej jsem měl na vojně taky, to mi poplácali po ramenu, na přehlídku na Letnou startovaly ty desítky migů takhle. No a vyletěly tady ty jedné letky, nešly zadu brzící štítky, než brzící štítek nešel. Teďko mudrovali, teďko se to spožďovalo, teďko ty éra tam začaly se schromažďovat, ono nic. A já jsem šel okolo a já jsem to, vím, že kde je tam, to bylo to GAčko, hydroventil, který to ovládá, tak jsem tím půl litrem botou kopnul vší silou do toho trupu. No a ono to začalo chodit. Tak mě poplácali tenkrát po ramenu. Myslím, že jsem dostal do konce opušťák. Dobře si pamatuju dobu, kdy vlastně ještě za generálního Karlíka, tak tenkrát se jednalo o nákupu WC desítky. No ale pak přišlo to naše osvobození. A po tom osvobození už nebyla řeč vůbec o tomhle tom. A začali jako o 2.60 se mluvit, jako propagovat to, jak je to hezký. A my jsme byli jako zaměstnanci ČSA všichni našňupnutý, protože to byla, ta 2.60 byla v počátcích a to nebylo nic moc, při tom zkušením letu se jedna zřítila, že jo, to je známá taky věc, jako s těma konstruktorema nějakýma. Takže jste jako nebyli úplně šťastní z toho? Začátku jako zaměstnanci jsme nebyli z toho na větvi. No ale postupně se to, ten názor se změnil, nic jiného nebylo hlavně, to je to, nic jiného nebylo. No tak když není nic jiného, tak to, co bylo, bylo nejlepší. Nebyla jiná možnost. Jedno, všechny ostatní letadla ze západu prostě zmizely z radaru a nebyla možnost. Co byla jako s tou 2.60 jsem zažil opravdu některé příhody, které byly dost jako na hraně. Dostal jsem se taky do Riádu v době války. A to bylo pěkný. To jsme chodili v té letové proti hladině. Ten vojenský čtyřmotorák za druhým jsme se míjeli takhle. No, přistáli jsme tam. Tam si nás nikdo nevšímal. Jako jsme tam byli jako nikde nic. No a pak jsme jako říkali, co je. Jako říkali, vy jste neviděli ten džip s tou červenou vlajkou? To znamená, když má červenou vlajku, že musí okamžitě všichni do krytu. Byl hlášen raketový útok z Kady, jako, že tam půjdou. No ale tenkrát to byl dobrý ten, říkal, dobře, my tam poletíme, ale $500 pro každýho. Oni nám dali každému $500, to bylo tenkrát strašná suma. Tak ty první lety, co se odletěli, tak to tam se všichni báli, no a pak, jak byly za to ty peníze, tak tam byla velká tlačení, už jsem se tam po druhý nedostal. Jako. A tam ještě jsem chtěl říct, ty 2.60, tam byly WC desítky, oni nebyli úspěšní, akorát to měla královna, že, tu WC desítku. A oni nebyli v provozu taky úspěšní. A tam byli předělaný na cisterny a oni vozili do Riádu ze Singapuru letecký palivo. Já nevím proč, takovou dálku, no byla válka tenkrát. No a my jsme šli tam na vzlet a před náma letělo 6
WC desítek vlastně ve formaci na jedno volací číslo. A my jsme letěli jako sedmí za nima. Tak to bylo hezký. Co jste dělali v Riádu? My jsme jenom tam se otočili. Že to nebyla to linka? Nebyla to linka, nebyla. To byl speciál. Jako. A co jste tam vezli? Vezli jsme tam plynové masky, jako říkám, gas masky, jako plynové masky, protože tam bylo nebezpečí chemického útoku, tak se vybrali sklady a poslalo se to tam. A bylo to teda na jednu otočku, nebo tam těch letů bylo víc? Ještě? Těch letů bylo víc, právě říkám, že z začátku se tam báli všichni. Jasně. A potom za 500 jako, už to šlo. Když se zjistilo, že nikoho tam nesestřelili, tak se tam, tak tam byla tlačenice kvůli těm penězům. A byla to teda válka v zálivu, ta první? Válka v zálivu, no. Jasně, jasně. No slušný teda, to jsem ani nevěděl, že jste tam letěli 62. A kolik jste toho tak jako uvezli? Odhadnul bys to? Neodhad. To bylo normálně nasypaná kabina jako... Že to bylo i vevnitř? Jako? Vevnitř kabině, to bylo i vevnitř bagáž plný narvaný maskama. Aha. Neodhad bych to. A jako i na palubě jako vevnitř? Nahoře jako tam, kde byli normální pasažéři? No, to byly vyndané sedačky a bylo to tam narvané úplně jako... Takže vlastně jako se teďko vozilo za covidu, se teďko vozili taky masky a respirátory úplně stejně, že se vyndaly sedačky a lítali to. No, lítali to bylo tak... nadspaný jaký trnice těma maskama. Ten můj let aspoň teda, možná jiný nevím, no. A měli jste třeba ještě nějaký podobný speciální lety, které se prováděly, o kterých nám můžeš říct? Třeba nějaký tajný? Tajný. Teďko on jako zbrojíme na Ukrajinu, jako nebudu se k tomu vyjadřovat, jako k tomu se nebudu vyjadřovat, že? Ale už se zbrojilo dřív, vozili jsme munici 18. v noci vždycky na starém letišti, byla zaparkovaná 18. na dohled od budovy a přijela s Vlašimi vždycky nákladák s lekem a nakládali se zbraně. Letěli jsme do Burgasu třeba. V žádném případě nesmíte přistát na rumunském letišti. Další let jsme letěli do Konstanty a v žádném případě nesmíte přistát na bulharském letišti. My jsme se nedověděli, kam letíme ani co vezem. Ale asi jsme byli v riziku, protože třeba když jsme odlítali z Konstanty, tak najednou nás zastavili na dráze. Snad 50 policajtů zablokovali to gazíkama takhle a naskákali na palubu, prohlídli to. Neviděli, že tam, viděli, že tam není nic, tak zasalutovali a zase šli pryč. Takže to nám nikdo neřekl, co to znamená nebo jak to je. A mohli jsme taky skončit kde ve vězení. To třeba kdyby zavřelo letiště a museli jsme přistát na to. V tom případě nepřátelským. Takže my jsme zásobovali a nevěděli jsme koho. Koho a nevěděli jste čím? No, nevěděli čím. Jednou jsem byl, to historicky už jsem vyprávěl i kamarádům. Jste byl zkontrolovat určitě? No, jako prohlížel jsem, mašinu jsem prohlížel, že jo. A z toho dopravního pásu najednou spadla bedna. A já jsem koukal, ona se rozkřápla a okolo mě tancovaly granáty do minometu. Ale pořádný, já nevím, jaká to byla ráže, ale to byly pořádný ty. A teďko ten jeden, ten zbrojíř, vypadalo to, že je nějaký nametený. To si nic nedělej, to nemá rozbušky. Tak jsem si říkal, proto oni nás stavějí tak daleko, tady by bouchlo. Tak už jsem to tady nevyprávil, jo. Tohle bylo jako něco normálního, co bylo, nebo? Já nevím, to se člověk nedoví, prostě to se... A ty si dostal prostě na plánku? Na plánku, letím 22.00, letím Burgas. Nějaký charter? Nic. Jsem se nedověděl, tam vyndaný sedačky a v řadě tam nandaný bedínky takhle, jako jenom, no to bylo těžký, takže tam poměrně malý bedínky s nábojema. Akorát to někdy dělalo problémy s navigací, jako,
že to dělalo magnetickou stopu, že jo? To rozhodilo kompas. No. To si myslím, že ty roušky jsou bezpečnější, když se převážela plynový masky. A normálně vojáky OSN, to bylo lepší, co jsme vozili. Třeba z Říma do Bejrutu jsme vozili vojáky, anebo co bylo na Fidži jsme vozili. To bylo zajímavé, tam jsem byl jednou. S čím jsi byl na Fidži? Přes Darwin, přes Austrálii. Tak to bylo s jakým zajímavý strojem? No 260. 260 všechno tohleto. No, co jsme říkali, to nás nikdo nepřepadne, takových vojáků, tam to byli urostlí chlapi, jako to. No to byli vojáci OSN. Období, kdy ty jsi létal, kdy ty jsi pracoval, nebylo nejbezpečnější, stala se spousta nehod. Jedna z těch nehod byla i u 62 v Damašku. A neví se o tom úplně všechno, respektive nikdy nebyla vyhotovena taková ta závěrečná zpráva, kde by se jasně stanovilo, že za to někdo může tak a tak. A ty si něco vybavuješ z té doby, co jak bylo, jak to probíhalo? Vybavuju si to velice dobře, protože ta posádka, co tam letěla, přišel jsem do práce a zrovna se chystala k odletu, takže jsem je tam všechny potkal. Navíc s tím kapitánem, s Kajdošem, s tím jsem hodně lítal, s kolegyněma, ty, co tam umřeli, jsem byl asi 14 dnů předtím, jsem byl na Kypru. Ale můj osobní názor, protože jsem tam xkrát letěl v posádce na ten Damašek, tak tam je zvláštní to, že ten Damašek leží uprostřed pouště, v naprosté temnotě a svítí jako jasná hvězda. Takže když se tam člověk na to dívá a nevidí přístroje, tak nemá vůbec pojem, jestli to je hvězda nebo jestli to je na zemi. A na tom přibližovacím, v tom přibližovacím sektoru se potom chytají různé falešné laloky sestupového paprsku od Ilzu, než se chytí ten správnej. A není tam kontrola, když se člověk nedívá na přístroje, jak vysoko je vlastně nad zemí. A tam údajně nebyl zapnut radiovýškoměr. A oni proklesali, navíc tam byla špatná komunikace pilotů mezi sebou, neměli spolu ideální vztahy. Proklesali a škrtli si nevím kolik kilometrů před dráhou a tam skončili. Dokonce se mluví i o tom, jestli to nebylo tím, že proletěli nízko nad nějakým dělostřeleckým stanovištěm, jestli tam po nich někdo nevystřelil, ale to se neprokázalo. Nejspíš chyba byla ta, že nefunkční radiovýškuměr je neupozornil na to, že nejsou v bezpečné výšce a z toho důvodu, že si škrtli vozem a takhle dopadli. Bylo teda už tehda v 62 nějaký výstražný zařízení, který piloty upozorňovalo na to, že se třeba blížej k zemi? Bylo tam už něco takového? Já nebo ten systém SSOS ve 134 byl, ale potom tam byl, jestli byl tam v téhle době, já nevím. Já si to už si nepamatuju, jestli tak dlouho, já si to nepamatuju. Ale kdyby byl zapnutý ten radiovýškoměr, tak by měli měli by přehled výškový, ale dneska vlastně v moderních letadlech máš warningové systémy, když se blížíš k zemi, když se blížíš k nějaký překážce, co je třeba skála, tak tam je zvuková výstraha přímo, ano, která ti říká. Warning, no. A jestli něco... Ty SSOS systémy, ty byly ty třeba, když se přistávalo na 25, teda teď 24, tak to zachytilo i ten lalok tady občas, jak je silnice, ten výřez, tak to začalo řvát, protože to tam je určitá stěna, jo. No a jak se k tomuhle tehda třeba stavěla firma, protože nějaký ten rozpor mezi těma pilotama, že to nebyl úplně kamarádi, se vědělo. Dělalo se jako všechno pro to, třeba aby se nikdo o tom nedozvěděl v té době, třeba o tom Damašku, nebo aby to prostě nikde vyčpělo a
Zametl se někam pod koberec? Já jsem ani tohle nezaregistroval, aby se dávali na veřejnost nějaký podrobnější zprávy. Prostě došlo k té nehodě a tohle to bylo jako spíš vnitřní záležitost, že jsme to věděli mezi sebou, ale dál se o tom asi moc nemluvilo. Že pak až začali prosakovat. Potom jsem to viděl v té knížce Letecké nehody, jak jsou, tak tam se o tom zmiňují, že tyhle ten Gajdo s tím Žižkou, že nebyli velký přátelé, ale že víceméně byli mlčenliví při tom sestupu. A ty jsi říkal, že jsi je znal, ty dokonce si sem přinesl spoustu fotek a některé ty fotky jsou něco jako party, jako vzpomínková fotografie, když se stala nějaká nehoda. Tak Jiřina nám tady dohledala, když tak si to klidně do ruky. To dělal nějaký z kolegů, jako tohleto, víceméně soukromá záležitost, no a když to člověk viděl, tak samozřejmě, protože ty lidi jsme znali, tak... Tu 104 a OK NDD. To je ten Tripolis, nešťastný. Tripoli. To šťastnější nehoda byla třeba v té bomby 104 LDC, jak tam schořela. Tak tam byla nepraktický letadlo, to byla ta 104 pro obsluhu. Jo, to známý příběh, jak to... No tak tam ze zvrchu vrchní plnění, no a ty nádrže byly bezedný, no a on si pustil větší proud a potom to nestačil asi zastavit. A to jsem viděl několikrát a přes celý křídlo tek petrolej. No a oni na konci křídla měli klimatizační agregát, protože to nemělo nějaký jako 62, ta si chladila sama, že jo, to měla turboagregát. No on rozpálený, chytnul a od toho to schořelo. A ta Blanka Pilátová si tam zlomila, říkali, že tam nebyl žádný úraz, ale ona si tam zlomila palec. Ona to asi říkala, neříkala, já jsem to nevím. Jo, a ona říkala, že tam utíkala tam odsaď a někam spadla na mez, někde z meze. Tam schovala. A to řeknu posluchačům divákům, protože ty půjdeš před Blankou, ty půjdeš před ní dřív, tak my jsme si pozvali právě i Blanku Pilátovou, což byla letuška ze stejné doby, jako seš ty. A ty osobně zažil jsi někdy něco nebezpečného? Jo, třeba teďko už se to může říct. Letěli jsme z hotovosti za tu 104, letěli jsme Curych-Miláno. A letěli jsme po vzletu, já už nevím, kolik jsme měli hladinu, tak kolem těch mezi 2000-3000 metry. Kocháme se takhle, těmi velikány kolem nás co byli, protože ještě byli vejš než my. A najednou jsem viděl v dálce černou tečku. A než jsem se nadal, jsem zjistil, že to je karavela. A naše éro strašně zadunělo a zatřásli jsme se. A teď, co se děje? Protiprovoz měl mít 600 metrů vejškový rozdíl. Byli jsme my vejš, byla karavela níže, navigátor tvrdil, my jsme letěli správně. Ale byli jsme jako posádka, byli jsme sticha, nikomu jsme to neoznámili. Posádka karavely byla taky sticha, nikomu to neoznámila. A řízení provozu, který to asi muselo zaregistrovat, taky mlčelo. Takže to stichlo. A vůbec dál se to nerozšířilo. I když kdyby náhodou jsme do sebe bývali ťukli, tak to bylo vzájemnou rychlostí tisíc kilometrů, tak bychom si ani nevšimli, že už je po nás. V jaké vzdálenosti jste tak mohli se křižovat? Vejškový rozestup 600 metrů měl být. No měl být? Měl být, no. A kolik tak mohl být? No a tohleto, a duní to, když je to méně než 150 metrů. Aha. Takže jsme se minuli tak o 100 metrů. A říkáš, duní to, když je to méně jak 150 metrů, měl jsi víckrát dunění?
To dělá, to dokonce, jako jak se dělají ty hlouposti za letu, to ze 134 podlítávali jak až 40 a zaduněli mu takhle přistoupání. Takový případ tady byl taky. A takže tohle bylo nějaká tvoje asi riziková krizová situace? To byla riziková, no. A nějaké třeba nouzové přistání, problémy s letadlem? No, třeba jsem měl, jsme oznámili, že jsem na 140, že jsme vysouvali nouzově podvozek, respektive záložním systémem. A tam se vysouvá podvozek hlavním hydraulickým systémem, jako záložní byl brzdový, od brzdové stanice záložní systém, a pak se vysouval samotíží, že se s tím zakrdlalo, a přídělová noha, ta se otáčela po proudu vzduchu, takže tři způsoby. No a přistávali jsme v Praze a říkali, co tady ty sanitky? On tam stála řada sanitek vedle dráhy, protože jsme nouzově vysouvali podvozek. Bylo nějaký éro za tu dobu, který jsi měl rád? Který jsi měl fakt jako vyloženě radši než ty ostatní? Já měl rád všechny, jako, ale ta 260 a 18, ty se mi líbily. A 134, tam jsem totiž neměl, tam jsem měl jenom dozor, tam jsem se nezúčastnil, tak to nebylo ani tak nějak pro mechanika. Tam jsem přeškoloval, zaškoloval, taky jsem tam zabránil třeba nehodě, jo, jako tam bylo, když se nahazovalo, tak nebyla zapnuta automatika přečerpávání. Tam je spotřební, v tom křídle je spotřební nádrž, kde je bedínka a z té se bere palivo pro zásobování motoru. Tam to ostatní v té má nízkou hladinu, tak to by nešlo. No a když se nahodili motory, tak se zapínala automatika přečerpávání a ta nádrž se doplňovala. Při spouštění se nedoplňovala. No a taky jsem jeden navigátor, ten žlutý, to byl bílej takový vypínač, ho nezapnul. Tak jsem tam při vzletu na něj hrábnul, protože kdybych to neudělal, tak ve 300 metrech chcíply oba motory. Až takhle, jo, to bylo drsný. No to jsme koukali na 134, na přiblížení Moskvě, tam byla v řece Moskva, tam koukal stabilizátor 134, kterým se tohleto stalo. A že ten systém byl takhle blbě udělaný? No pak se to předělalo právě na základě těch, předělalo se to. To byly takové vychytávky. To jako na 18 někdy nepochopitelná věc, když se spouštěly motory, tak ty spouštěl jako jsem já jako mechanik, a aby nedošlo k přetočení otáček, tak měl kapitán po levý ruce tlačítka částečného praporování. No a normálně by si člověk řekl, je to, jsou čtyři motory, 1, 2, 3, 4. Ne, oni vymysleli 1, 4, 2, 3. Takže se stalo při cvičném letu, že měli vypnutý dva motory a chtěli nahazovat ten jeden a oni letěli na jeden motor. Ještě to stihli jako nahodit, jo? Ale tím taky se to potom předělávalo. Jo? Takováhle kravina, to je... Myslím, úplně nelogický. To je nelogický, bylo to tak. Takových vychytávek různých drobných tady bylo víc, no, potřeba. Doteď jsme řešili technické věci a letecky a tak dál, ale co tvůj život, jak vlastně se tím rozšířil, když jsi potom nastoupil na paluby letadel? Měl jsi možnost to objevovat? No takhle, ono to, je to, bylo to, říká se, že máme, jako kdyby jsme žili dvojnásobný věk jako zážitků, ale ono to má taky stinné stránky, protože ten časový posun, jaký, že člověk letěl třeba do New Yorku, to je 6 hodin, no a nebyla třeba posádka a letěl jsem za 3 dny do Bombaje a já měl 12 hodin rozhozený biorytmus,
Takže člověk chodil takovej tam jako v mátohách. Z toho se nedalo vyspat jako najednou. To chtělo vždycky určitý čas, aby to odeznělo. Takže nebylo to tak ideální. Navíc já jsem neměl jistotu, když jsem něco chtěl, že budu mít volno. To si nikdo neumí představit. To bylo velice, velice jako náročný jako na ten rodinný život, na všechno. To chtělo mít opravdu dobrý zázemí a já jsem ho měl. A jak v tomhle pracovním vytížení bylo vůbec těžký se dát dohromady s tvojí ženou? Kde jsi vůbec našel? No to jsem ještě byl jako mechanik, jako když jsem přišel z vojny. No na tancovačce, kterou pořádal, hádejte kdo? To nemohlo být ČSA, ne? Svaz žen ČSA. Ona tam byla náhodou, taky se tam dostala. No a tam jsme se vlastně prvně viděli a zapamatoval jsem si telefonní číslo. No a pak se to nemá cenu to rozvádět, tak se to rozjelo, že jo. Takže taky z prostředí z leteckého. Taky z prostředí, jo. Krásný. No, ale byla třeba nějaká destinace, kam si třeba fakt jako rád zaletěl, protože jsi tam něco nakoupil, nebo protože jsi tam měl nějaký kamarády. Nebylo něco takového? No, to byly skoro všechny takové ty destinace, protože tenkrát já jsem nechápal, když jsem viděl ve filmu, dávali nějaký záběr z nějaký samoobsluhy, jak lidi vzdychají, jako je. Že já jsem to nakupoval tam normálně, jako venku. Já nevím, já byl 100krát na Kubě, já nevím, 100krát v New Yorku. Tak to moře bylo pro mě, jak kdyby chodil k rybníku, tak mi to nějak nepřišlo. Byl jsi normálně v normálním životě ve styku s lidma i mimo letectví? Protože ty lidi v letectví vlastně žili v takový, my dneska říkáme moderně, v bublině. A ten zbytek vlastně společnosti byl přesně to, co říkáš. Já jsem vůbec tu bublinu nevnímal. Do obchodu a tam prostě nic není. Tam vlastně kam chodí normální lidi. Ne, to vůbec jsem nevnímal. Jako, to jsem vegetoval úplně normálně. A ta bublina, to bylo jenom, tam vznikal, jako zvláštní bublina vznikala, když ten dispečer vyjmenoval posádku. Tak tím pádem jsme se stali jako takovej, řeknu to, kolektiv, mini kolektiv, který držel a musel držet při sobě. Mimo jiné těm protiposádkám, co byli někde na těch pobytech, říkali nepřátelská posádka. Protože ty měli jiné zájmy. My jsme měli nefasované peníze a oni už měli utrací, no jo, a jiný zájmy naprosto. No ale jako to vůbec ničemu nebránilo. Občas mě akorát lidi pořádali, že jsem třeba vozil léky z Curychu, kdy jsem na tom většinou hodně prodělal, protože si neuvědomovali, že to tam je hodně, ale to se mi hezky poděkovali, tak to bylo dobrý. No a bylo přesně něco takového, kde jsi věděl, že dobře nakoupíš třeba elektroniku. Slyšel jsem, že třeba fotoaparáty nebo něco podobného. Měl jsem v Singapuru, co se odkaď vozilo. Úplně jsem měl obchodní kamarády, jako zajímavý bylo, tam byl Singapur, suplís jako modelářský obchod, který měl elektroniku úplně vynikající, která tady nebyla k dosažení, na modílky. Tak to jsem vozil i kamarádům na objednávky. A ten dokonce se potom stalo, Jon Cektin se jmenoval ten šéf, jako, a já jsem byl tady v Praze na Model Hobby v Letňanech a říkám, nejste vy ze Singapuru? Hello, John. On byl tady v Praze. Fakt, jo. Takže dřív se kupovalo tam a teď John Texin kupoval v Praze. Nakupoval pro singapurský obchod. To bylo příjemný. Ale on letěl, on měl syna jako a ten byl taky k modelařině a on s ním letěl do Jižní Ameriky. A já jsem říkal, no proč ten letěl i druhou stranou, to byste měli blíž. A on říkal, ne, my jsme se chtěli zastavit tady v Praze právě, že tady byl tenhle ten podnik jako taková perlička. To je strašná náhoda. Velká náhoda. Velká. Tady mám ještě poznámku TU-154M, že je to 154. Že to letadlo, na který ty si nechtěl jít? Na to jsem nechtěl jít. Jako v té době,
to letadlo bylo v začátcích a bylo takový, já nevím, ten třetí motor ho dělal takovým nehezkým, nelíbilo se mi, tak s kolegou Honzou Kořískem jsme říkali, oni nás na to dávali na to první školení a my jsme říkali, Honzo, má to cenu, když lítáme 62 a další typ, nenecháme to těm mladým. Honza říkal, no určitě. To byl kolega, ten dělal u ČSA, já jsem dělal u státní na úřadě, takže jsme se doplňovali. A tak jsme to nechali těm mladým, ty byli vzteky bez sebe, že jsme je stáhli z 62 na tohleto do Ulianovska na školení, do dnešního Sibirska teda, přesnej. No ale pak zjistili, říkali, my vám tak strašně děkujeme, protože 62 končili. My jsme mysleli, že tohle skončí, ta 154. Že se nechytí. A ono to bylo v obráceně. My jsme podojili, jako my jsme skončili a oni pokračovali vesele dál. A říkali, my vám jsme tak vděční teď, ale z začátku jsme vám strašně nadávali. No a ono to bylo od začátku v tom provozu, to aero, to jsme se o tom taky bavili, mělo nepříjemnou vlastnost na přistání, když se hrubě potlačilo a při vybrání přetížení bylo větší než škrtlo si v dráhu a bylo přetížení větší než 3,5 G, tak se ulomil trup před náběžnou hranou. A těch mašin bylo 9 a říkali, kdo bude ten 10. Tak byla otazník, jako říkali ty Rusové. A právě v té době ta 154 přicházela, jo? Jenže naši piloti jsou šikovní, u nás ničemu takovému nikdy nedošlo. A kdo na tom lítal, si ji velice chválil, jo? No tady ale taky se k této nehodě došlo. Maďaři, ty to tady zlomili v Praze na 31 dráze. Přímo u nás. Nalomili trup, no. Nevím, jestli úplně, vím, že se to stalo, ale nebyl jsem u toho. A ty jsi říkal, že jsi byl na úřadě. To, co na nějakém leteckém úřadě. Že jsi byl přeřazen někam v té době. Já jsem byl na letové inspekci ČSA a normálně jsem byl převelený na úřad pro civilní letectví na IL-62 jako inspektor. A já jsem říkal, no ale co blbnete, já na tom nemám žádný nalítaný hodiny já mám dělat inspektora. Nechte mě aspoň 500 hodin, abych získal zkušenosti a pak to teda vemu. No tak mi vyhověli a šel kolega teda a po 500 hodinách jsem šel na inspekci, no a tam to bylo dobrý, jako, protože tam už jsem měl volnější čas, protože jsem si mohl plánovat akce, protože jsme měli různé ty schůze a různé ty přeskoušení, takže to byla paráda. Jako. A jako inspektor jsi se staral o nováčky nebo jsem o kontroly? Jednak jsem dával jim osvědčení o způsobilosti novým, když je na závěr kurzu. A pak jsem pravidelně přeskušoval každý rok každého toho palubního mechanika, včetně letky. Jako tenkrát měla ty státní lety vozila letka ministerstva vnitra. Tak i tam jsem některý přeskušoval, ne všechny, ale taky. Jak moc byla proměněná flotila, když ty jsi u ČSA končil? Že jsi začínal v té éře, když přišlo první proudové letadlo, úplně nová éra. Ale v jaké éře jsi pak končil? Já jsem odcházel v éře velice nejisté už potom. 62 pomalu končily, protože nahrazovala je ty 2 310, co tady byly, který byly teda velice vytížený a velice se osvědčili. A pro 62 už nebyla práce, takže se snižovaly stavy. A já jsem na závěr odešel z té inspekce, protože 2 roky před důchodem jsem odešel z inspekce,
protože tam byly jako neutěšený poměry z hlediska vedení. Nebudu jmenovat. A lobovali mě k ČSA. Jenže u ČSA jsem šel jako první z těch třech, co byli, pro nadbytečnost v 55 v důchodu. Jasně. Protože se bylo potřeba snížit stavy, že by nás neuživili. No ale šel jsem si potom pro zápočet let na inspekci a tak mi říkala sekretářka, hele, ty už nebudeš dělat. Zakládá se tady oddělení leteckých předpisů. Já jsem se ptnul ruce, pro boha, letecký předpisy. Celý život jsem je nenáviděl. Ona říkala, rozmysli si to. Tak jsem si to rozmyslel, přihlásil jsem se a vydržel jsem tam 10 let. 5 roků jsem tam dělal vedoucího. Docela jsem byl spokojený, no a šel jsem v 65 do penze. A jsou nějaké letecké předpisy, které si třeba ty schvaloval, které můžeme znát do dneška? Ono se předělávalo, doplňovaly se ta řada předpisů L, se různě přepracovávala, doplňovala. Jenom to co znamená tam, L? L1 až L, já nevím, L12 nebo kolik. A ty, to bychom museli se, to se dále chce vyhledat, jako co který znamená. Mě už to, tohle to rychle se vykouří z hlavy, když se to nedělá. Chápu. No a hlavně tam bylo za nás, že se předělávaly evropské předpisy, jar se včleňovaly do českých předpisů, aby se sjednotila ta západní legislativa s tou východní. No a to bylo nejvíc práce. Takže to mě tenkrát napadlo, že jsem si vzal, dostal jsem mi do ruky německý předpisy za války. A tam bylo, na jedné polovině byla čeština a na druhé straně byla němčina. A ty předpisy byly dokonalý, jako také technický. Oni, ty Němci, byli na to hrozně hákliví. Když se to dokončilo, tak se zase ty předpisy změnily na jiný. Taková to je nekonečná práce. Někdy člověk něco zvorá tam a někdy něco vylepší. Je tam spousta názorů a furt jako nebylo to příjemná práce, protože jsme se museli pořád dohadovat. Vzpomenu si třeba, jak se říká kluzák. To byla tenkrát o to taková bitva, se říkal Větroň. Kluzák byl, to si vzpomínám za války, že s tím lítali ty výsadkáři, kluzák, klouže, neplachtí, jako Větroně. Ne, říkali jsme, a teď se to jmenuje sailplane, jako ne, vyhráli ty, co chtěli kluzák, tak se tomu všemu říká kluzák, nehezký slovo, my jsme to chtěli to nechat tam ten Větroň a neprosadili jsme, jo. A o tomhle jsme se hádali hrozně dlouho, o takovýhle volovině. A to bylo víc takovýhle případů, jo. Já jsem tady dohledal jenom pro naše posluchače pravidla létání L2. Účelem tohoto předpisu je stanovit úplnou a přehlednou formu pravidla létání, a to na základě standardů a doporučených postupů Mezinárodní organizace pro civilní letectví ICAO a v souladu s přímo použitelnými předpisy EU. Pak tady je dalších asi 700 stránek, možná víc, těžko říct. Můžu možná dát i link pod video, kdyby měl někdo zájem navštívit letecké předpisy a prohlínout si tady PDFka. Je tady toho opravdu, opravdu spoustu, takže to klobouk dolů, že si se v tom nějak vůbec vyznal a že si se do tohohle pustil. A byla tam třeba nějaká jiná alternativa, že, nebo respektive, co tě jako nadchlo? Nadchlo tě to, že tam zůstaneš jako v tom prostředí, v tom letectví? No, ne, mě nadchlo to, že můžu pokračovat dál ve věci, která mi není cizí, a celkem jsem měl tam příjemný kolektiv. Halenka v kolegyně tam přivedla z vysoké školy jako naše spolupracovníky Davida Jágra a Víťu Hezkýho, mimo jiné, mimo dalších. A tyto chlapci se tam dělali, vlastně byli mý podřízení a později převzala funkci po mně Helenka, tak byli
podřízení Helenky. A ti velice se osvědčili a vypracovali se tak, že vlastně ten David je ředitel inspekce a Vítě je nějaký mluvčí, nebo nevím teď, co má. Jo, to jsou takový odborný názvy toho. A jsou na tom kluci tak, že opravdu na ty nemáme. Na ty nemáme. Samozřejmě zdravíme i na úřad pro civilní letectví. Zdravím je. Já se teď zeptám na takovou jednu z posledních věcí. Kdy naposledy jsi seděl v letadle jako pasažér? Někdy tak před 20 lety. Před 20 lety? No. Už, jako tak, už neletáš, už si neletáš. Už ne. Už to pak nevyhledával. Já jsem potom měl chuť, když jsem skončil, že se dám ultralightům, že si pořídím ultralight jako a budu poletovat na tom, jako to dělají dneska řada mých kolegů modelářů. Mají pilotní licence, lítají. Manželka řekla, v žádném případě, já se od tebe bál 20 let, tak teď s tím dej pokoj, kup si nějakou tu futabu, nebo jak tomu říkáš, na ty modýlky, dělej si modýlky a s tím letím neotravuj. No tak jsem se podal a věnuju se modýlkům a dělám si v pohodě letadýlka takhle. Tak je to fajn. Tak mě musíš někdy pozvat. Máte nějaké třeba závody nebo soutěže? No jsou závody jako na raný a máme tam v létě, tam máme tábor. Jako, tam to je takový, na ty svahový potřebujeme správný vítr, správného směru. A to se lítá v báze 100 metrů, 10 průletů, 30 vteřin na stoupání výšky, no a pak se to na tom jsou zvoníci na těch 100 metrech, pokud je možné postavit 100 metrů, no a měří se čas. No, tak já se teď úspěšně umístuji na těch posledních místech. Jako teď už, když jsem byl mladší, tak ne, ale ono na tímhle přeci jenom na ty. Oni jsou to profíci pomalu, ty, co tam. Už taky postupuje technika a technologie. No, tak na ty už nemám, na ty mladý. Ale zúčastním se. Přesně, a to je důležitý. V mém věku je už spousta kolegů, kteří se zúčastnit nemůžou. Tak doufám, že se tam třeba někdy potkáme, že mi dáš vědět a že vyrazím a taky třeba natočím nějakou reportáž s váma. Tohle jsem zvědavý, co to teda je za aero, jestli to náhodou je, jestli se to dá zjistit. No, my se zeptáme našich diváků. No. Já vám tady vyfotím a dám do detailu ještě jedno letadýlko, co nám Honza přines. A pokud někdo poznáte, co to je za typ, nebo jestli to je případně nějaký propagační předmět, tak nám napište do komentářů. A my vám třeba pošleme pohled za to odměnou. Ale já teď musím tobě strašně moc poděkovat, že jsi dorazil. Protože pro mě je to velká vzácnost a velká čest přivítat hosta, který pamatuje ČSA a letiště od roku 58 až do roku 92. A v úřadu pro civilní letectví si byl až do roku 2002 dokonce. Takže celý život zasvěcený letectví. A ještě bych k tomu chtěl dodat. Ať se na mě nezlobí někdo, kdo třeba má na ty věci jiný názor, nebo jestli jsem něco řekl nepřesně. Přeci jenom už pár roků uplynulo a ty informace nedávám si záruku, že jsou stoprocentní. To by ani nešlo. Já si myslím, že nikdo se nebude zlobit z našich diváků a posluchačů. A věřím, že se potkáme na nějakém tom závodě. Že to bude aspoň předposlední místo a že natočíme reportáž a to bude takový volný pokračování tady našeho podcastu. Třeba mě naučíš ještě stavět nějaký modýlky, ale co ty víš? No, doporučuje to hezká zábava. A třeba pozveme i vás, můžeme se tam potkat, můžete tam potkat spoustu nadšenců, předpokládám, že tam je spoustu nadšenců i různě z letectví, co se pohybují, že to nejsou. Je to zajímavý, třeba máme klub jako LMKČSLA, jako leteckomodelářský klub. A to jsou většinou lidi, buď kteří tam dělali u ČSA, ale nebo děti zaměstnanců. A v Nebušické škole byl kroužek jako modelářů, no a to je stálá parta. A je zajímavý, že většina z nich už má i pilotní průkazy, ty modelá, a je podle hesla, dnes modelář,
zítra technik, letec. To bylo dřív jako tato heslo, jestli jste ho slyšeli. Ale ono potom pokračuje to heslo dál. A pak zase modelář. To říkal náčelník kladenského aeroklubu. No, protože přijde potom o licenci, že jo, už na starý kolena, už nedostane, ale modílky tomu nikdo nezakáže. Jsem si jistý, že tam najdeme někoho, koho si pozveme příště sem na tvojí židli, teď už říkám tvojí židli. Takže Honzo, ještě jednou díky moc, díky taky posluchačům a divákům, že jste dokoukali až sem, že jste doposlouchali a já se budu těšit zase někdy příště u dalšího leteckého podcastu.